Fanoušci vyškovského Amaru Lazoru si užili druholigový futsal netradičně v pondělí, když v rámci odloženého zápasu 14. kola východní skupiny přijel tým VŠSK Zlín. Šlo o průběžnou pátou příčku, a tedy i pozici v horní polovině tabulky. Začátek byl opatrný z obou stran, futsalovou dravost odšpuntovala až 6. minuta Rána Pali a úspěšná dorážka Ševčíka. O minutu později si domácí špatně rozebrali hráče a mohou být rádi za nedůraznou koncovku Motala. Naopak jedinečnou šanci zvýšit vyškovský náskok měl po Janákově dobrém napadání Jindra, zatím se ale do střelecké listiny nezapsal. To zvládl hostující Zdeněk Konečník. Po rohu potvrdil pozici jednoho z nejlepších kanonýrů celé soutěže. Odpověď na sebe nenechala dlouho čekat, když uřadoval už zmíněný Tadeáš Jindra. Sám si balón v souboji se Spurny vybojoval, sám také zakončil. 2-1. A tentokrát si Amoři dokázali náskoky pojistit, když soupeřům připomněli význam hesla nedáš, dostaneš. Juha z blízka Mikitiuka nepřekonal a protiútok do rozhozené hostující defenzivy využil juniorský nováček Dominik Smejkal. Zvýšil na 3-1. Dvoubrankový rozdíl ale domácím do přestávky nevydržel. Konečník skryl nečekanou ránu za Tichého a Mikitiuk se k tyči dostal pozdě. A za chvíli mohlo být ještě hůř, ovšem zlínský Špilmacher po rozebrání vyškovské obrany do posledního šroubku tentokrát přestřelil. Vše napravil po přestávce, po autu prošel Spurný po pravé straně a Konečník u vzdálenější tyče dovršil hattrick 3-3. Naději, že je vše v pořádku a tři body zůstanou doma, dal ještě divákům individuální akci kapitán Pala. Hostující gólman Jedlička se navíc při zákroku zranil a do brány musel jít hráč z pole, jmenovitě Spurný. Jenže toho už vyškovští nepřekonali, zatímco za Mikitiukem se vlnila síť ještě několikrát. 10 minut před koncem hosté srovnali krok a hádejte, dodal gól. Pěkná souhra s Lobilem a čtvrtý zásah pro Konečníka. A za moment šel Zlín poprvé do vedení. Mohli za to Pala díky velké chybě na polici čáře a čerstvá posila hostů Lukáš Motal, ten nabízenou šanci nepohrnul. 4-5. 8 minut před koncem prožil velmi silné okamžiky Lukeštík, když na vlastní kůži pocítil tenkou hranici úspěchu. Nejprve po krásné narážesce upaloval sám na golmana a mohl srovnat, jenže nedal. A o chvíli později v tomto utkání dohrál. Po tomto faulu totiž uviděl rovnou červenou kartu. Oslabení zvládli Amoři výborně, ale inkasovali těsně po jeho vypršení. Bývalý prvoligový fotbalista Lukáš Motal ukončil pasáž ve stylu nahoru dolů a upravil na 4-6. Jiskřičku vyškovské naděje mohla ještě přinést zlínská ruka v pokutovém území, ale píšťalky sudích zůstaly němé. Hra Amoru bez brankáře pak přinesla tři zajímavé momenty. Dělovku Pali do břevna a na druhé straně opravdu nevšední brankářskou etídu Gálii při zakončení Konečníka. Zlínská radost pak mohla ve vyškovské hale definitivně vypuknout naplno, když se dostal k míči Žáček a téměř přes celé hřiště ho poslal do opuštěné brány. VŠSK Zlín tak vyhrál na horké vyškovské půdě 7-4 a vyškovští musí vstřebat druhou domácí porážku v rychlém sledu za sebou.